Takže nacházíme se v nejzachovalejším urbexu a my jsme teď v té hlavní místnosti, tady vlastně u toho stolu. A teď se budeme přesouvat dál. Teď vezmeme to asi tu dna. Tady vidíte, že ještě cement. A to je opravdu hodně. Tak to je něco teda, to je nádhera. Vidíš to? Dívejte se na to, lidi. Tady ještě máme připravenou večeři nějakou gulášovku hovězí. Tyjo. Takže opravdu na tom něco bude, že se říká, že tady tohle je nejzachovalejší urbex v České republice. A teď, když to vidím, tak asi jo, asi je to pravda. Tady je ještě stará trouba. Je tam něco? Ani. Je tam pekáč. Ty jo, dívejte se na to, lidi. Takže tady fakt je dobré a jde vidět, že o tomhle místě moc lidí neví. Nádhera, úplně. Ještě to není rozbité nic. Dívejte se na to. Nádhera. Takže opravdu toto se jen tak nevidí. Dívejte, ještě všechno v šuplíku schované. Ve skřínce. Jde vidět, že tady vandalové ještě moc neřádili. Jako nádhera, no. On to nechci sahat ani. Vypila pandička všecko. Tady máme. Tady není nic už. Brže. Takže přesuneme se dál. Jo, ještě jsme nebyli tady. Tady je ta kuchyňka vlastně. Tady můžete vidět váhu. Já teď budu mluvit potichu, protože tady chodí docela čas hodně lidí a fakt nevím, jestli tu nejsme sami. Tady můžete vidět ještě prostředky na praní, na nádobí. Krásné zrcadlo ještě celé. Je všecko v původním stavu, dívejte, koření. Já to nesmím dávat moc blízko, nebo to bude blikat zase to světlo. A dívejte se na to. Tady toto snad ještě nebylo ani otevřené. Ne, nebylo. Posvíť mi tady. Dívejte, lidi. Toto je ještě zamknuté. To samé tady, tenhle šuplík. Takže nikdo neví, co je vevnitř. Dívejte, tady talíře. Nikdo se to nesnažil ještě páčit nějak extra. Takže to nevypáčil. Tady ještě celé talíře. Nerozbité. To se jen tak nevidí, lidi. To opravdu, když někde jdete, tak vidíte jenom roztřískané talíře, sklo všude. A tady vidíte, že vidíte všecko na svém místě. Vidíte všecko na svém místě. Dám to zpátky, jak to bylo. Dívejte, jak je to krásně uložené, ty sklenice. Tady hrnky, skleničky na kávu. To nechci nějak trhat tu krabici, ale chci, abyste to viděli. Tak, doufám, že to vidíte. Tak to je mazec. Tady je výdejní okénko. A tak to je, ty jo. Tady máme sirupy nějaké. Jo, jsou to sirupy. Santa. To je výdejní okénko, nádherné, ale opravdu nádherné hrníčky. Počkat, to nesmím dávat moc blízko, to světlo, jinak to vám to tam bude blikat potom. Co jsme to byli?
Cítíš to? Lidi, tady to strašně smrdí. Tady nechoď, tady jsou nějaké plyny, nebo co to je. Já to tady proletím jenom, aby lidi viděli. Dívejte lidi, já vám tady musím mít šátek, protože to opravdu strašně smrad. Ale dívejte se na to, tady jsou zavařeniny. Ještě stále jsou zavřené ty zavařeniny. Dívejte, třešně, hrušky. Nic není rozbité, nic. Víno, dívejte, plné, ty vogo. Plné staré víno. Neotevřené lidi. Ačkat, ať to nebliká, dám to takhle. Je to víno, ne? Ne, to je vodka. Normálně stará vodka. Zavřená ještě. Masakr, masakr. Tady, tady nic není, ale tato je neotevřené. Tak to je mazec. To samé tady, dívejte. Zabalené, neotevřené. Všecko. Nějaké houby, nebo co to je? Mazec. Zavírejte prosím dveře. Jasně, zavřené. Zavři dveře. Tam něco je. Co to je? Jaké kýbla. Tady jsou normálně vody ještě. To je mazec. Rundlík. Tady jsou vody. Ne. Zavřené, neotevřené. To je zamknuté. Aha. Takže nakoukneme. Tady jsou boby. Vypadají poměrně nové ty boby. To je takový kumbálek malej. Tak. A teďkom vcházíme tady do podzemní místnosti, nebo jak tomu říct, jak to nazvat. Tady tohle. No taková předsíň. Máme nějakou knížku. Já to chci nechat tak, jak to bylo. Ale chci si podívat, co to je za knížku. Mazec. Dívejte na tu vázu. Opravdu nádhernou vázu. Smrdí, ale tak tam to bylo horší. Jak bylo? Čekaj, ticho. Aha, dobré. Takže tady můžete vidět. Nádherno, nádhera, to je prostě tak, jak nemám co říct k tomu. To jen tak neuvidíte, všecko je zničené. Rozbité, rozkradené a tady, dívejte se na to. Tady měl asi myslivec vyfoceného svého psa. Tady měl nějakou to, bez tak nějaké víno v tom. Tady hasiče. A tady asi bylo nějaké fitko nebo něco. Vypadá to, že to bylo nějaké fitko. Tu starý rotopet. Tady ještě můžete vidět oblečení myslivecké. Už je to samozřejmě plesnivé a smrdí to až tady. Ale je to všechno původní. Tak jak to tam někdo dal, tak to zůstalo. A to se mi líbí. Tak to má být. Tady je kalendář z roku 2000. Takže počítám, že minimálně 20 let je to tady zavřené. A přitom to vypadá, jako by to zavřeli před 5 rokama. Takže půjdeme se podívat nahoru. Už
Ještě tady nějaká houpačka. Tak, pojďme nahoru. Tady ještě můžete vidět krásný věnec. Musím s tím světlem dál, aby vám to neblikalo. Jako to nemám slov tady k tomu. Nádhera. No teď vám to asi bude blikat. Protože je tu málo světla. A ta čočka prostě nezvládá tu tmu. A tak to je něco. Tak to je masakr teda. To normálně se mi zatajil dech teď, jak jsem tady vešel. Protože toto je extrém. Jo, je to pravda, je to opravdu nejzachovalejší urbex. Tady nejspíš žili tady tíhle dva lidé. Nebo spíš ta paní. Ta druhá paní možná byla i kamarádka. Těžko říct. Ale tady vidíme berly, že má ta jedna paní. A tady jsou berle. A tady toto je přímo ta berla, ta jedna. Co má tady ta paní na fotce? Takže ta paní tady žila. Jo, to je ona. To je ona. To bude blikat asi. Takže tady tato paní tu žila a nejspíš i zemřela. A myslím si, že přímo tady v téhle posteli. To vypadá, že to je přímo její pokoj. Doufám, že vám to tam nebude moc blikat. Ale já s tím neudělám prostě nic. Časem jo, časem si potom koupím nějakou pořádnou zrcadlovku. Ale zatím budu natáčet tak, jak natáčím, jo. Ještě tady je původní telefon. To je drsné, no. Tady ještě kalendář z roku 2011. Aha, a tady je úmrtní dokument. To je ta paní Marie Šimonova. Takže tady vidíte, že asi zemřela. A ještě tu asi žil její manžel nebo někdo. A tam má úmrtní dokument. Nakoukneme tady do skříně. Jo, takže tady jsou věci od té paní, co tu žila a zemřela. Ještě stále původní. Doufám, že se nebude zlobit na nás, že tu jsme se šli nakouknout. Nic tu nebereme, nic tu nekrademe. Teď jsem úplně zase cítil takový závan, ale mám tu hrozně špatnou. Ne špatnou. Takovou zvláštní energii, jakoby bych tu cítil, takový zvláštní pocit. Ale fakt opravdu zvláštní. Wow, tak tady bacha. Tady se to celé propadlo a dokonce i pod nohama cítím, jak je to tady měkké, dívejte. Tady už je takový důlegaj, tady se to propadne taky každou chvíli. No, škoda, tady to ta místnost už je propadla dolů. Takže můžete vidět, že opravdu, opravdu je to tady dlouho, dlouho zavřené. Jenom to vypadá, jako by to bylo před 5 lety. Ale je to přes 20 let určitě. O, pospěšky, choď ode mě dál, tady je to úplně měkká ta podlaha. To se každou chvíli propadne. A to bychom nepřežili, protože to je docela výška. Takže já jen tady mrknu. Tady ještě gauč. Tady je nějaký portrét. Jeden. No, zase to bude blikat. Musím to dát dál, to světlo. A tady asi toto byl její manžel. Já si myslím, že toto je ta paní za mladá, vypadá tak. A tam to vypadá jako její manžel. Takže půjdeme dál. O, ale to je nějaká dlouhá chodba. Nejdřív si projdeme tady tohle. To
jsou záchody, tady dokonce i výtah, vidíte. Jo, to je klasický záchod. Se sprchou, ještě neponičenou. Vůbec neponičenou. Já nevím lidi, já to asi vemu na telefon, protože já mám pocit, že to bude blikat a bude tam škaredý zvuk. A já chci, aby moje videa vypadaly hezky. Takže uvidíme, možná to pak vemu na telefon. Tady máme další pokoj. Tady jsou možná ta paní za vláda. Já to dám dál, takhle to vidíte. Vypadá, že to jsou nějací sourozenci, bez tak to je ta paní. Co tu žila a zemřela vedle. Je potřeba, to jsou její děti. Můžou to být i její děti, to je pravda. Tady je nějaký ovladač. Tady ještě svíčka. Opět telefon. Tady jsou dokumenty, takže se dívejte lidi. Tady jsou ještě původní brýle od té paní. Tady máme telefon. Krásný. Opravdu nádherný telefon ještě. Tady měla asi židli. Tady to vede do dalších místností. Tady máme další pokojík. Opět krásný. Tak tady máme opět nějaký ovladač. To vypadá, že to je asi od rádia. Nebo těžko říct, ale televizi tady nevidím. Nevím, jestli vůbec televizi měli. Ale cítím, jak ta podlaha je měkká. A nedívil bych se, kdyby se toho každou chvilku popadlo. Nakoukneme knoflík. Nakoukneme do šuplíku, nic tu není. Tady nakoukneme. A jo, tady jsou věci ještě. Tady je nářezák. Starý nářezák na uzeniny, na maso, na salámy. Napukneme ji tady. Sice vím, že bych to neměl, protože já mám pocit, že ta paní tady stále je. A hlídá si svůj dům. A doufám, že mi to odpustí a jak uvidí, že nic nebereme. Takže se na nás nebude zlobit. Šatník. Tady, co to je? Jo, to je bota na lyže. Jo. Tady ještě kožená bunda. Zavřeme to. Tak jak to bylo. Strašně, to je obrovské tady. A tady můžete vidět, že už se to propadá dolů. A tady je spojovací chodba. Tady máme další místnost. Tady jsou ještě lustry zachovalé stále. Každopádně tohle video hodím na více částí, minimálně na 3. Takže tady se rozloučíme o první části a určitě se podívejte na druhou.